Hledáte prostor pro své podnikání? Máme tady pro vás tuto nabídku, pojďme se na ní podívat. Jedná se o moderní gastronomický stánek s výdejním okénkem. Nachází se v centru města na frekventované ulici. Pojďme nakouknout, jak takový stánek vypadá uvnitř. Součástí vybavení je i kamerový systém pro maximální bezpečnost. Stánek se nachází vedle hlavního nákupního centra. Chcete začít podnikat? Tento stánek s výdejním okénkem je připraven přímo pro vás.